Jezdecký areál v Královicích u Slaného hostil ve dnech 13. až 15. dubna mezinárodní paradrezurní závody. Tato disciplína, určená handicapovaným jezdcům, se v mezinárodním měřítku vrátila do České republiky po dlouhých 9 letech. Na třívězdový meeting zavítala na poprvé velmi silná konkurence jezdců, z nichž mnozí mají za sebou účast na mistrovství Evropy i světových a paralympijských hrách. Úroveň výkonů předvedených ve volných sestavách, které na dvojice čekaly v neděli 15. dubna, tomu také odpovídala. Českou republiku zastupovala reprezentační jednička Anastasia Vyštalová, která má rovněž zkušenost z paralympijských i světových jezdeckých her. V Královicích se představila v sedle 10leté Klisny Dominik a s velmi pěkným hodnocením dosahujícím téměř 70% dokončila na druhém místě v gradu 1. Jsem strašně ráda, že se to takhle doma povedlo, že jsme se mohli představit na takhle vrcholné akci přímo doma. Je to skvělý pocit. V gradu 2 se představil jeden z nejlepších paradrezurních jezdců světa, Rakušan Pepo Puch. Ten je několikanásobným medailistou ze světových i paralympijských her. Bývalý reprezentant ve všestrannosti, jenž se paradrezuře věnuje po těžkém úrazu, který utrpěl v roce 2008, potvrdil v Královicích světovou třídu. Zajel s koněm Sailors Blue sestavu, kterou rozhodčí ocenili 76 a 633 tisícinami procenta. To byla také nejvyšší známka udělená za volné jízdy napříč všemi kategoriemi.